Hezký den, vážení přátelé, zdravíme vás z webu životbezranic.cz. Dnes nový článek, který přibyl na webu, se jmenuje Jak se staví sen? Sedm bodů, které potřebujete mít na paměti. Na počátku je vždy sen či touha po nějakém zlepšení, změně. Od snu, tuže přání je však daleko k samotné realizaci a výsledkům. Jak se tedy staví sen? Také už vám někdy hlavou běžela tato neodbitná otázka, jak se staví sen? Nejste sami, Možná řešíte, jak předělat svou kuchyni, předělat svůj byt, nebo možná rovnou postavit dům. Možná je váš sen zcela jiný a řešíte, jak si dát do pořádku své zdraví, jak si dát do pořádku váš vztah, nebo jak si poskládat svůj projekt či vytvořit ziskové podnikání. Dnes se tedy na téma, jak se staví sen, podíváme v trochu blíže. Jak se staví sen? Postupně a od konce. Jako cokoliv hodnotného. Sen, který je hodnotný a chcete jej zrealizovat, musíte nezbytně nutně zrealizovat krok za krokem. Nemůžete začít ani od prostředku s nějakou druhého kroku. Musíte začít od prvního kroku a první krok je možná překvapivý. Je potřeba podívat se na konec a na výsledek. Abyste vůbec mohli začít stavět, musíte mít představu o tom, k čemu se vlastně chcete dostat a dostavět. Co bude na konci, co chcete vytvořit a jak by měl vypadat finální výtvor. Stavět můžete teprve tehdy, až máte jasnou představu o tom, co by se mělo stát, co by mělo stát na konci celého stavebního procesu. Začít stavět svůj sen můžete teprve tehdy, až nějaký sen máte. Jak poznáte, že nějaký sen vlastně máte? Jestliže vás toto téma zajímá, klikněte níže na odkaz pod tímto videem a přečtěte si celý článek. Těšíme se na vás na druhé straně a přejeme vám krásný den.